to je zdravotnictví. I na to má ale ODS ve svém programu dobrý recept. Já si dovolím pozvat sem k nám experta ODS pro oblast zdravotnictví, pana Petra Cimrmana. Vážené dámy, vážení pánové, není to opravdu lehký úkol prezentovat zdravotnický program pravicové strany. Jak víte, ODS se české zdravotnictví již pokusila zreformovat. Pokusil se o to tehdejší tým ministra Julínka, zavedl poplatky a v roce 2008, ale nejenom tehdy, jsme za to zaplatili obrovskou politickou cenu. Pravdu měli tehdejší skeptici v čele s Evženem Tošenovským, kteří ministra Julínka navštívili a říkali mu: Tomáši, odlož ty poplatky ještě. Něco si vymysli, ať je to aspoň po těch krajských volbách. A Tomáš Julínek, kterého znáte a kterého zdravím, pokud tu je a pokud ne, tak někam na Moravu, říkal: ne kvůli těm poplatkům, kvůli těm vašim, s prominutím, ksichtům to prohrajete. Pravda ovšem, bylo to první. Jak víte, české zdravotnictví je téma, které živí média, noviny a je předmětem debat možná i v různých rodinách, domácnostech, v práci a všude. Je to proto, že každý jednou onemocní a každý také jednou ze světa odejde. Přes veškerý pokrok medicíny je mortalita v lidské populaci stále konstantních 100%. Ale nyní mi dovolte... Nyní mi dovolte k samotnému programu. To, co tam je promítnuto, je takové shrnutí. Zdraví, jak jsem zde i řekl, je nejvyšší hodnotou, nebo jednou z nejvyšších hodnot pro každého z nás i pro celou společnost. Nejenom zdravotnictví slouží zachování zdraví, je to i životní prostředí, životní styl a další věci v lidském životě. ODS chce rozvíjet a kultivovat české zdravotnictví, které je stále ještě na velmi dobré úrovni, byť neskvétá a vidíme řadu problémů, ať už jsou to odchody lékařů, ať je to rozvíjející nebo rozšiřující se rozdíl mezi zdravotnictvím na venkově a ve velkých městech, ať je to odměňování zdravotnických pracovníků, ať jsou to někdy až příliš dynamicky rostoucí náklady na moderní léky a podobně. Přesto zde chci zdůraznit, že ODS chce zdravotnictví, které je a bude založeno na systému všeobecného zdravotního pojištění a na rovných podmínkách pro poskytování zdravotní péče lidem. Musí jít o otevřený systém, který respektuje svobodu lidí, svobodu volby, rovnost vlastnictví a řízenou konkurenci těch, kteří zdravotní péči poskytují a zajišťují. Chceme zdravotnictví moderní, spravedlivé, vlídné pro pacienty i pro lékaře, na které se pacienti a všichni, kteří onemocní, mohou v situaci vážného onemocnění nebo úrazu spolehnout. Chceme dnešní systém zdravotnictví zásadně zjednodušit, odstranit nerovnosti a nelogičnosti a učinit ho transparentním a předvídatelným. Při některých debatách na téma zdravotnictví nakonec debata sklouzne k etice, morálce, otázkám, kdo je lepší nebo horší člověk. Já zde chci říci, že ODS zdravotnictví vidí jako citlivý systém, který se dotýká každého z nás. Pluralitní systém s přísnými profesními pravidly, který se ale, a to zdůrazňuji, nevymyká obecným ekonomickým a společenským zákonitostem a platí pro něj přiměřené podobné pravidla jako pro jiná regulovaná odvětví tržní ekonomiky. Stanovíme, co je a co bude všem hrazeno ze zdravotního pojištění a na co si budou moci lidé legálně a protistvrzen se připlatit anebo se připojistit. Jak víte, dnes je to zákonem zakázáno a když se mě občas mý pacienti ptají, kolik si mohou připlatit nebo že by si rádi připlatili,
Já jim musím říct jako ve Švejkovi, to nesmíte, na to jsou paragrafy. A teď k těm některým principům, nebudu zde číst všechny, většinu z nich máte před sebou v programu. Chceme do zdravotnictví zavést některé principy, o kterých se dlouho mluví, ale zůstává to stále na papíře. Chceme zavést princip DRG za stejnou péči, stejná úhrada. Chceme zjednodušit nebo zrušit byrokratické instituce typu přístrojové komise nebo výběrových řízení. Chceme obnovit strop na zdravotní pojištění ve výši 3-násobku průměrné mzdy, tak jak to již jednou vláda ODS prosadila. Chceme zjednodušit vzdělávání lékařů a sester a dát jim jasnou profesní a kariérní perspektivu. Chceme zjednodušit zdravotnickou dokumentaci a administrativu, která někdy zatěžuje doktory a sestry tak, že nemají čas s pacienty mluvit a starat se o ně. Zásadním způsobem chceme zjednodušit a zrevidovat vyhlášku o úhradách a sazebník nebo bodník, ale i tvorbu cen léků a zdravotnických prostředků. Dnešní úhradová vyhláška, nevím, zda jste ji někdo četl, připomíná, a prosím zde zdůrazně v uvozovkách, určitou formu organizovaného zločinu. Ptal jsem se pana místopředsedy ODS, který je matematik, zda je schopen mi nahlas přečíst ty vzorečky, které jsou tam napsané. A nebyl toho schopen. Takže pokusím se to ještě jednou poslat a kdybyste mi to pověsili na stránky ODS, kde si to budete moct přečíst, budu moc rád. A už budu směřovat ke konci. Chceme samozřejmě podporovat další rozvoj špičkové medicíny na definovaném počtu superspecializovaných pracovišť. Chceme podpořit domácí péči, ambulantní péči a postavení praktických lékařů, ale zde zdůrazňuji včetně odpovědnosti. Chceme také pomoci obcím zajistit praktické lékaře, stomatology, pediatry a gynekology všude v České republice. Dnes to začíná být mnohdy problém. Chceme propojit pojištění zdravotní s pojištěním sociálním nebo nemocenským a úrazovým a zlepšit návaznost zdravotní a sociální péče. Chceme umožnit lidem, aby si mohli zařídit individuální zdravotní pojištění, které by bylo jim šito na míru, protože každý má trochu jiné potřeby a každý vidí svoji perspektivu z hlediska zdraví a nemoci trochu jinak. Chceme zajistit rovná pravidla a podmínky pro nemocnice, ambulance a lékaře bez ohledu na to, zda pracují ve státním sektoru, krajském, městském, zda jsou církevní, anebo soukromí. Soukromé lékaře chceme samozřejmě podporovat, protože, jak jistě víte, téměř celý ambulantní sektor je soukromý a nebudí dohromady žádné vášně, žádné emoce, není předmětem setrvalých debat. Naopak, lůžkový sektor je předmětem téměř trvalé politické debaty, někdy až hysterie. Chceme zavést systém hodnocení nových medicínských technologií, takzvané HTA, abychom mohli kontrolovat vstup nových léků a nových technologií do zdravotnictví, protože není to vždy tak, jak je to prezentováno mediálně, že každá nová technologie skutečně přináší takový přínos, kolik stojí peněz systém zdravotního pojištění. A blížím se i k závěru a zde chci zdůraznit, že ekonomické problémy a nerovnováhy ve zdravotnictví, které pravděpodobně budou vždy, protože potřeby jsou neomezené a zdroje budou vždy omezené, chceme řešit zejména ekonomickými nástroji, nikoli nástroji administrativními a politickými. Případné sociální problémy vzniklé v souvislosti s poskytováním zdravotní péče, pak chceme řešit nástroji sociální politiky. Zdravotnictví, obor pečující o lidské zdraví, totiž v rozporu s tím, co se někteří snaží tvrdit, nemůže být a také nikdy nebylo a nebude zcela zadarmo. Jakým způsobem má být financováno, je věcí společenské a politické dohody, která by měla reagovat na vývoj okolního světa. K naplnění těchto cílů, o kterých jsem zde mluvil, budeme přeze všechno, co je nám někdy podsouváno, usilovat o dosažení širšího politického a společenského konsenzu a pokusíme se zbavit zdravotnictví jeho trvalé negativní publicity. No a na závěr je tu ta věta, kterou mi promítli a děkuji za to. Zkratkovitě a s určitou mírou nadsázky řečeno, místo socialismu, ve kterém kvete černý trh, chceme zavést pravidla a trh regulovaný, kdy lidé vědí, na co mají nárok a na co si mohou připlatit nebo se připojistit. Děkuji vám za pozornost.